mlátí velice úspěšně, tak ho doporučili a vidíte, jaký je dneska je tady na Babi mlétě a předvede vám to, co umí. Co bych ještě, to vlastně znamená, že ty rodiče, kteří ho přivezli, co bych jako, už jsem ve věku, kdy vám můžu dát radu, protože malé dítě mám taky, mám 2 malé děti. Buďte hodní na své děti, jednou vám budou vybírat domov důchodců. A pan Bílek přivez, protože byl na něj hodný, přivez ho, aby tady předvedl své umění. A vůbec to není Danův takový příklad, když ten učitel v hudební škole říká tomu žákovi, jestli mě budeš zlobit, tak řeknu tvé matce, že máš velký talent. Tohle to není vůbec příklad Dana Bílka. Dan Bílek, Teplice.
Dan Bílek. Tak vidíte takovou krásnou směs. Vůbec na stránkách Křápu a na stránkách Babího léta vy vůbec můžete jít na stránky Babího léta a napsat tam své názory, své nápady, co byste tady chtěli, nechtěli. Teď právě hlavní pořadatel přichází, asi chce něco říct, Jindra Luňák nechce říct nic, tak já to řeknu za něj, můžete jít na ty stránky a napsat tam své názory.